Krásný dobrý den, milí diváci. Já s radostí vás vítám u dalšího rozhovoru. A dnes bych vám chtěla představit paní Martinu Solemar, která je terapeutka, průvodkyně a mentorka. Ahoj Marti, vítej. Ahoj, ahoj, moc děkuju. Děkuju za pozvání, ráda jsem tady, děkuju. Co je tvoje poslání? Představ se nám trošku ještě hloubš, prosím. To je otázka teda na začátek. Poslání, já bych spíš asi představila sebe než své poslání, protože na to já mám takovej trochu jiný náhled, co je naším posláním. Lidi teda v poslední době nebo letech hodně řeší, co je jejich poslání a kolikrát je to úplně odvádí od jejich vlastní cesty, protože urputně potřebují vědět, jaký je jejich poslání. A za mě naše poslání je to být tady úplně to nejvíc, co tady můžeme být, jo, být tou vlastní esencí, inkarnovat co největší část sama sebe sem na zem a vzít si to všechno, co jsme a postupně do toho růst a to si myslím, že je naše poslání a to, co děláme a máme dělat, tak má nám dělat radost a těm ostatním a to je to naše poslání. Takže tohleto. A co dělám já, co mě dělá radost, je to, že pomáhám lidem chápat to, jak tady svět funguje, jakou v něm mají roli, proč se jim věci dějí nebo nedějí a aby to uměli uchopit. A zabývám se energetickou medicínou, zabývám se psychogenetikou, pracuji jak s individuálními klienty, tak i se skupinami, to mě nesmírně baví. Teda ne, že by mě jednotlivci nebavili, protože tam já vnímám to, že to všechno, co tady probíhá a co se tady děje a nejenom na zemi a tak dál, tak stejně musí projít přes nás, přes každého jednotlivého, přes ty naše těla, prožitky a jinak to nejde, takže proto je potřeba pracovat s každým a každý sám za sebe a takhle to vnímám já. Takže pracuji jak individuálně, pracuji mým tématem je nebo mým zaměřením, já pracuji prostě s energetickými systémy, pracuji s psychogenetikou, pracuju i s různými technologiemi, takže odstraňuju i mRNA technologie z vakcín. A takže to asi toto bych na úvod řekla o sobě. Je nějaké aktuální téma, které teďka se svými klienty řešíš? Něco, co se opakuje častěji? Tak aktuální téma je určitě, letošní léto je velmi mocný a říkali jsme se, že až jak skončí lví brána, že bude lehčí a ono to úplně tak nevypadá a i to počasí tomu tak jako nahrává, že nás tí asi tady úplně rozstavit a vytavit z nás všechno, co tam ještě jako nepatří, takže mně přijde jako toto a těch témat je hodně a ale co tak vnímám, takový největší gro je určitě je zodpovědnost. Je zodpovědnost za to všechno, co se nám děje, což už je teda téma sice dlouhodobý, ale teď to vnímám v té spojitosti se svobodou, protože jedno bez druhého nejde. A každý to máme v úplně jiné oblasti života. A chtít být svobodný a nepřevzít zodpovědnost za to všechno okolo. A nejenom za svůj vlastní život, ale pokud jdeme touto cestou, tak pak už to není jenom zodpovědnost za můj vlastní život, ale už je to o tom, čím já vlastně přispívám tomu všemu. Čím já přispívám do toho kolektivního vědomí a do toho všeho, co se tady děje. A to je obrovská zodpovědnost. A to já vnímám, že někteří lidi teďka, že ten tlak je na ně velký, protože se mají velmi posunout, mají udělat velký krok. A dříve to vypadalo, ty velké kroky dříve vypadaly tak, že uděláme krok a jsme tam, chtělo to odvahu, chtělo to mnoho dalších věcí, ale teďka to chce to, že my vstupujeme vlastně do neznáma, úplně do neznáma, že ten krok je, který máme udělat, je do absolutního neznáma a
to nejde udělat bez toho, aby jsme byli vnitřně stabilní, aby jsme byli zintegrovaní, abychom měli v pořádku svoje energetické systémy. A pokud někdo třeba pracuje víc s těma tělama, tak prostě jak to fyzické tělo vzít sebou, tak samozřejmě i to emoční, mentální, spirituální a tak dále, všechna ta těla. A pokud nemáme tu jistotu, neumíme být stabilní v neznámu, chytáme se falešných jistot a pak jsme snadno lapitelní. A velkým tématem je právě to, kde ještě jsme lapitelní pro ten takzvaný systém a co to vlastně vůbec znamená, a ne, že už si nemusíme hrát na, že tady někdo něco způsobil a my tady to teďka máme nějak měnit a tak. Ne, úplně jiný pohled na tyhle ty věci já vnímám. A takže přestaňme si hrát na dobro a zlo a na ten slavný trojúhelník oběť viník, kdo nás zachrání a pojďme něco dělat. Tak to už se Alžbětka tady s diváky snaží asi už 16 let, ale určitě s tebou souzníme. Jak to teda udělat? Jak z toho vystoupit? Protože, jak jsi říkala, jsme potom manipulovatelní, že jo? Tak jak se dostat do toho vlastního středu? Já s tímhletím pracuju tak, nebo mám na to náhled takový, že my jsme sem přišli každý s takovým nějakým startovacím balíčkem, když to tak nazvu. Jo, je to od těch čísel, do kterých jsme se narodili, do těch konstelací, do toho místa, do toho času a potom následně taky, co jsou další důležité vlivy, jsou ty rodiče. Jsou ty rody, který máme za sebou, který nám tečou v krvi s tím vším, co to samozřejmě nese. A v průběhu dětství prostě nasajeme všechny ty věci jako houby. A potom vlastně je to o tom, aby jsme tady s těmi věcmi naložili a vnímali to, uměli to, začali to umět vnímat jako velký dary a ne něco, co nás mělo skrounout hned na začátku. Ale že je to o tom, jak my s tím vlastně tady s tím startovacím balíčkem naložíme. A to znamená, že my vlastně jsme pak plní všelijakých programů, na který si tvoříme obranné mechanismy. A většina z toho prostě, když to řeknu z té vyšší perspektivy, ani není naše. Je to prostě o tom, že my jsme to získali proto, abychom tady mohli růst a taky proto, aby jsme tím, že my to měníme skrze sebe a u sebe, tak tím to uzdravovali a měnili i do kolektivního vědomí. A základem všeho jsou první tři energetické centra. To znamená náš kořen, kde pokud nemáme těch energetických centrech, jak já tomu říkám, poněkud vykydáno, tak nikdy nemůžeme cítit tu stabilitu a nikdy tady nemůžeme být za toho, za koho jsme sem přišli být. Pokud jsme u kořenu, tak tam se to týká právě toho bezpečí, cítit se vůbec tady na zemi bezpečně, víc si z režimu přežití. To jsou úplně nejzákladnější věci, které bez nich tady nemůžeme prostě cítit stabilitu. To není možné. A další strachy se týkají, pokud jsme v sakrálu, tak je to, pokud jsme stále jedeme na emocionálních potřebnostech a závislostech jakéhokoliv druhu. A to je jedno, jestli to jsou naše věci, které jsme se naučili v dětství, nebo se kterými jsme přišli, nebo které jsme sem přišli pořešit pro naše rody a tak dále. A pokud nemáme vykydáno v našem solaru, tak nosíme masky, máme falešné identity, máme potřebu se furt nějakým způsobem bránit a jsme snadno manipulovatelní, protože manipulujeme, ani si to uvědomujeme. Takže za mě je základ si vyřešit tato tři centra s tím vším, co nesou, protože každé centrum tak i tak nese velmi mnoho potenciálu, který je na nějaký frekvenci a všechny spolu samozřejmě mluví. Takže pokud já nemám uzdraveno v prvních třech a snažím se jít
někam nahoru, tak mi to prostě nemůže fungovat a nemůžu se tady cítit stabilní. Pak mi připadá, že svět je nějaký takový podivný a ošklivý a všichni se tady nějak jako, co se tady děje a je to takový, jo, takže takhle to vnímám já, že je potřeba si jít postupně. Potřeba si postupně prostě od těch, z toho dětství, tam jsou obrovský poklady. Martinko, ty máš na svém webu uvedeno, že odvaha není, že se nebojíš, ale odvaha je, že jdeš dál, i když se bojíš. Pod to se ti normálně podepíšu, protože když po každý čelíš nějakému bloku, tak teda aspoň já musím vyvinout spoustu odvahy si to vůbec přiznat, že se mě to týká, a ještě odvahu na to překonat, nebo to prostě nějak rozbít, nebo to změnit. Změnit, no. Jako strachy jsou obrovská pokladnice. Strachy jsou obrovská pokladnice, který jako my je nezměníme, my se jich nezbavíme, to kvůli tomu tady nejsou. Strachy jsou právě proto, aby jsme do nich šli. Jo? A je to, aby jsme si je prožili, aby jsme do toho šli, aby jsme si je prožili jak skrz ta těla, tak skrz ty prožitky, skrz ty emoce, aby jsme do strachu šli. Protože pak zjistíme, že strach je vlastně velká iluze a že ta odměna za to, že jsme do toho šli, je obrovská. Protože my se držíme falešných jistot, držíme se věcí, které vlastně nás spíš limitujou, blokujou, omezujou. A myslíme si, že toto je lepší. No není. Je to přesně obráceně, protože takhle to nejsme my. Takhle to je to, jak jsme se bavili na začátku. Takhle jsme lapitelní pro ten systém, nebo jak to nazvat. Proto vlastně to, co nás tady chce pozvednout, to, co se tu mění. Takže toto jsou všechno věci, kde my můžeme skrze to velmi vyrůst a pochopit tu obrovskou iluzi toho, že to takhle opravdu není. A když se podíváme potom zpětně třeba na svůj život a zjistíme, kde všude, čeho jsme se báli a když jsme do toho šli, že vlastně jako proč, o co tam šlo. A jde o to, že kolikrát nám, protože každý máme takových několik zásadních životních témat, v tom jsme velmi jedineční, velmi individuální, v té kombinaci toho, jak to máme, na jakých stínových frekvencích nám co jezdí. A je to o tom, tady všechny ty věci, které máme na té stínové frekvenci, které nám vyvolávají různé strachy, které se samozřejmě projevují v každém tom energetickém centru úplně jiným způsobem, ale jsou spolu vzájemně velmi provázaný. Takže já s tím pracuju tak, že pokud mám strach ze vztahu, tak nemůžu pracovat jenom na úrovni sakrálu, ale musím, protože těch mechanismů, jak to funguje, jak my jsme v tom mocní, jak si to umíme bránit ty věci a jakými formami a programy, tak v tom jsme opravdu velmi dobří. Takže já s tím pracuji tak, aby to šlo do hloubky, aby jsme ty jednotlivé témata řešili velmi hluboko, aby ten efekt byl velmi velký a velmi okamžitý. Protože když to pořešíme jenom z nějaký takový, jako z nějakého kousíčku, no tak buď to má tendenci se to vracet, anebo nám naskakují ty témata z úplně jiných úhlů. Jo? Takže strachy jsou právě o tom, že tam je ten obrovský potenciál toho, kým my můžeme být za tím strachem. A to jsme zase zpátky u toho, že to je ten strach z toho neznáma, který dneska začíná být velmi, velmi jasný, velmi, velmi intenzivní v tom, že my opravdu úplně nevíme, kam jdeme. A teď tady je spoustu všelijakých informací a je toho opravdu velmi, velmi mnoho a každý něco říká a každý prostě a knih a všeho, jakým způsobem z toho ven a do toho a tak dále. A pokud my nemáme právě uklizeno a nemáme správný rozlišovací schopnosti, to znamená, i třeba třetí oko, že říká, že mám otevřenou intuici, ale pokud jdu na programech, tak ty programy zase slouží ty intuici.
Jo, takže a zase jsem tam zpátky, kde jsem byla a vůbec ničemu si vlastně nepomáhám. Takže je to o tom, že jít do těch věcí intenzivně a ty strachy jsou právě o tom, že ne se jich zbavit, ale tam jít. Do toho, právě jít úplně do těchto věcí. A pak zjistíme, že tyjo, čeho jsem se vlastně bála. Jo, to je, no to, a velmi tím vlastně rosteme ve smyslu svý vnitřní síly. Myslím, ty čistý, ty toho, kdo jsme. Ty moci, kterou máme a rosteme tím vlastně i energeticky, protože si zase stahujeme, vtělujeme další svoji část a jak já říkám, jako nemůžeme jít nahoru a nejít dolů. To prostě nefunguje. Jo, to prostě není možný. Takže čím víš, tím hloubš. Takhle to funguje. Ano, ano. Něco mi dokonce říká, že téma strachu bude teď, a tím nechci strašit, ale bude teď aktuální, protože Alžbětka se bavila v rozhovoru se Šimonem Bylinou také o strachu. A mluvili o tom moc krásně. Co je podle tebe ta message? Máme si teda toho strachu s ním jako povídat? Přestat se ho bát? Vzít mu takovou tu nadvládu nad námi a zeptat se ho, co se nám přišel ukázat, co se po nás chce, co máme překonat? Rozhodně. Já se tak tam vždycky sama sebe, protože v tom jsme všichni stejně, že? Takže to samozřejmě situace chodí do života úplně každému. A tak já se vždycky ptám, co je tam pro mě? Co je tam pro mě dalšího? Kam ještě můžu jít? A vždycky všechny situace, které nám chodí do života, tak nejsou proto, aby nás, Ježíš, co se zase děje a zase něco. Ne. Vždycky je to o tom, jak se k tomu postavím. A k tomu se můžu postavit tak, že si od toho umím i podstoupit, aby mě to úplně abych se v tom neutopila, aby mě to nezmařilo, aby mě to emočně nebombardovalo, aby mě to prostě neničilo. Jo, a to je o tom, zase jsme u té stability. A umět si s tím pracovat nebo se k tomu postavit tak, že dobře, tak přišla situace, tak co je v tom pro mě, ale já se tím nenechám úplně pohltit. Nenechám se tím zmařit, odstoupím si a když si na to udělám ten prostor, ten čas, ten bezpečný prostor, tak prostě do toho jdu, ale netahám to do svého dalšího života, nezahlcuju tím ostatní lidi a pokud si tím, že potřebuji pomoc, tak si nechám, aby, protože neumíme být k sobě kolikrát úplně objektivní, že? A takže takhle s tím pracuju já a je to o tom, vždycky za mě je to o tom, jak se k těm věcem umíme postavit. Ne o tom, co se nám děje, ale jak se k ním stavíme. Protože můžeme mít téma, jak jsem o tom mluvila před chvílí, který nás provází celý život a už si pak říkáme, tyjo, tohle už mám po 496, tak jak to, že to furt se mi děje. Ne, je to o tom, že právě z té stínové frekvence to povyšujeme na dar a víš, jo, to udělat z tohoto mistrovství. Proto máme každý ty témata. Oni jsou sice velmi, ono jich zase prostě není 100 000 na zemi tady. Je jich prostě pár, akorát jsme v tom jedineční v té kombinaci, jak to máme a jaký ty obranný mechanismy jsme si na ně uměli vytvořit jako děti a jaký tam jedou rodový věci a tady ty další, pokud začneme pracovat i s těmi dalšími. Takže za mě je to o tomto, jako umět se k těm věcem postavit tak, aby mě to nezmařilo, aby mě to neničilo, abych se v tom neutopila. A o tom to je, a to je tomu já říkám inteligence. Inteligence není intelekt, který umět zpracovávat informace a načíst si knihy, ale inteligence je o tom mít i emoční inteligenci a i tu spirituální. Protože jinak všechno je energie, všechno je energetika a buď s tím umím pracovat, anebo mě to ničí. Takže učme se s těmito věcmi pracovat. To já učím lidem. Učím lidi, aby uměli ty věci vidět z co nejvyšší perspektivy. Když máme ten, čím větší obraz máme, tím jsme svobodnější a tím je nám tady lehčeji. A pak máme daleko větší důvěru v život. A pokud my nemáme důvěru v život, tak se nám prostě nedaří a nemáme tu radost toho života. A to je základ, protože když cítíme tu radost a cítíme
cítíme, že to má smysl, tak to krásně plyne, tak to krásně pluje, my plujeme, ale pokud tam jsme, ježi, zase něco se děje a okamžitě se stahujeme a už to nemůže fungovat, protože energie je stažená a už se do toho i špatně jde nám osobně a pak jedeme vlastně na tom, že mnoho lidí v tuhle dobu má takový ten strach, takový ten nekonečný, že ani neví, čeho se vlastně konkrétně bojí, ale je to taková ta úzkost, že se furt něčeho bojím a furt jenom kontroluju, co kde ještě odkud přijde. S těma pracuji teďka s lidmi v poslední době velmi, velmi a je to i o tom, že pokud už někdo na tuhle cestu najede a myslí si, že už jako dobrý a teď se mu něco přihodí, říkat a teď já si padám úplně někam dolů zase. Ne, naopak. Chce se po mně ještě daleko více odvahy a další strachy lezou ven. Jo, takže o tom to je a právě, že skrze ty strachy jsme nejvíc manipulovatelní. Jo, a oni se vlastně ty strachy potom, oni vypadají, že jich je velmi mnoho. Ale oni se postupně zužujou do takových těch nejzákladnějších, na který jsme jako lidstvo nejvíc lapitelní a jak jsme vlastně ovládaní přes tyto strachy. Ale musíme si projít těma základníma, který máme v těch základních čakrách. A potom teprve můžeme řešit tadyhle ty věci a jít do těch témat, které jsou ty esenciální. A tohle mě velmi baví řešit nebo ne řešit, zabývat se tématama, které jsou esenciální pro lidstvo. Pro lidstvo jako takový, kde jsou ta největší zranění jejich. A to jsou pak mocný skupinový práce, nádherný, kde se dozvíme mnoho dalších ještě věcí. A jde to samozřejmě do DNA a pokud uzdrojíme tyhle věci, tak se to krásně šíří dál. Martinko, co je esenciální téma? To je téma, které se týká naší duše a propisuje se do našich těl? Nebo co je esenciální téma? Esenciální témata jsou ty, ano, úplně ty nejzákladnější, myslíš, esenciální témata, o kterých jsem já hovořila? Mm-hmm. Esenciální témata jsou taková, která vlastně jsou nějaká ta úplně původní. Jsou to původní témata, na která jsme by byli lapeni jako lidstvo, nebo který třeba byly i, že tady došlo k nějakým zásahům zvenčí do lidské DNA a tak dále. Jsou tam různý pečetě a různý zámky a další věci zablokované a nějakým způsobem třeba zmanipulované. Nemusíme chodit ani daleko opět do historie, teď se toto pokoušeli taky, ale jde o to, že na ty úplně nejzákladnější, nejesenciálnější zranění, které tam jsou, ať se třeba můžeme se zabývat, můžeme hovořit třeba esenciální zranění, abychom to trošku uvedli do nějakého konkrétna, jsou třeba ta, která se týkají těch obrovských kataklizm, které tady na zemi proběhly se zánikem různých těch, pokud to nazveme, civilizace a tak dále. Jo? Takže to jsou věci, které zanechaly prostě v lidské DNA a ve všech těch strukturách velmi, velmi, velmi hluboká témata, velmi hluboká zranění, na která se potom navazují ty další, jakým způsobem to pak... Každý z nás řeší, jakým způsobem je se k tomu staví. Jo. Ale to je vždycky až už nad tím. A ty nejzákladnější, nejesenciálnější jsou ty, která se tady, pokud teda budeme hovořit v nějakým lineárním čase, který sice neexistuje, ale asi je to třeba líp uchopitelnější pro lidi, než když jako řeknu, že všechno se stejně děje teď. Takže pokud se zabýváme třeba tady těmi kataklizmaty nebo těmi povedeně nepovedenými misemi, které tady na zemi probíhaly a které byly z nějakých důvodů z našeho pohledu, z toho placatého takového neúspěšný. A takže tohle jsou věci, které jsou nejesenciálnější, protože na to se teprve navazovaly ty další. A
ta další zranění a to už jsou vlastně, to už nejsou zranění, to už jsou programy a obranné mechanismy, na kterých prostě jako lidi tady jedeme, jako kolektivní vědomí a to jsou ty vrstvičky, kterými musíme, který je potřeba smazávat a nebo jít až úplně pod to. Jo, ale to nejde dělat, pokud furt ještě jedu na nějakých ego potřebnostech a emocionálních závislostech. Jo, to prostě nejde. Tam je potřeba jít už se trochu znát a vědět, jak to tady funguje a abychom mohli do těchto témat jít. Jo, takže takhle to vnímám já. Teď mi tak hlavou běží, že cesta od úplně prvního probuzení právě se prokutávat přes různé té vrstvy až na ty esenciální témata, že to asi nemusí být jako ze dne na den, že to je práce na delší čas a díky tobě jsem si uvědomila, že je to hlavně o tom, jak si to v hlavě nastavíme. Pokud si to nastavíme, že to je naše součást života a že si to můžeme i nějakým způsobem užít, i když to někdy hodně bolí a i když někdy musíme být hodně odvážný, ale stojí to za to, za mě teda určitě. Ano, ale zase na druhou stranu to není o tom se furt ve věcech nípat nějakých, jo, protože to je taky velmi vyčerpávající a vlastně to nikam nevede. A přesně jak říkáš, je to o tom, bychom si to tady taky užili a vždycky dostaneme od života přesně to v tu správnou chvíli, co potřebujeme a co taky zvládneme. Takže není potřeba kolikrát furt jako do něčeho šťourat a do něčeho se někam spát a furt si někde něco rozrýpávat a ještě někde něco mám. Ne, ty věci chodí prostě naprosto přirozeně. A to je zase to jsme zase u té důvěry v život. Jo, že vždycky je všechno v pořádku a pokud se něco děje, dobře, pojďme. A pokud se nic neděje, no tak užívejme. Ale i když se něco děje, tak užívejme. Je to, jak jsem říkala předtím, je to o tom odstupu. Udělat si ten odstup od toho, co se mi děje, skrz co rostu a to, co žiju. To může to být, život může být i velmi jednoduchý. Jak jsi na začátku říkala, vede mě to zpátky k té zodpovědnosti. Protože pokud my nepřijmeme zodpovědnost za vlastní život, teď zase nechci jako nějak paušalizovat, ale cítím to tak, tak my nemůžeme dobrovolně řešit naše problémy. Ale pokud máme přijmutou zodpovědnost, tak je to vlastně naše přirozená součást. A my nás to tak jako vnitřně vede. Mýlím se hodně? Ne, naopak. To je přesně tak. A nejenom, že nás to vnitřně vede, ale i nás to vnitřně osvobozuje. Protože zodpovědnost je svoboda. A to mnoho lidí furt ještě nechce, to se jim moc nechce, ono je lepší mít tu svobodu takovou tu, můžu všechno, jo, ale takový to jako, že to je opravdu ta zodpovědnost a že vším, co cítím, co říkám, jak přemýšlím, co tvořím, netvořím, tak vším přispívám do toho všeho, protože je potřeba vnímat to, že my jsme vlastně jeden organismus. Jeden. A co udělá jeden, má obrovský vliv na všechny. Takže pokud si tady furt ještě budeme hrát na to, že mě není vidět, takže teda já si tady můžu, jako ne, tak jsem ještě vůbec nic nepochopila. Protože všim přispívám k tomu všemu. A to je svoboda. Takže přispívám každou myšlenkou, každým nesplněným přáním, každým nedokončeným krokem? Přesně tak. To je vším, co si nedovolím, čeho bojím v sobě. Tím taky přispívám. Ale na druhou stranu má velkou, daleko větší sílu i to, že když si ty věci dovolím, tak to pak je mazec a má ta daleko větší sílu, než to, pokud tohle to si začínají lidi krásně uvědomovat. To pak jsou ty vlny toho všeho, co se tady děje a pak se to všechno daleko líp zvládá. Že? A ta podpora je samozřejmě obrovská, ale nikdo to za nás neudělá. Je to prostě tak. No. Takže teď jako přemýšlím ještě na tu situaci. Když vidím někde odpadek a já se rozhodnu, že ho seberu, tak tím taky neskutečně přispívám do nějakého kolektivního vědomí, do nějakého kolektivního balíčku nějakých činů a propisuje se to automaticky dál, že třeba půjde tím místem další člověk a bude se inspirovat, pocítí to energeticky a připojí se
do toho společenství těch lidí, kteří už v tom jedou? Ano, ano, určitě ano, ale vždycky záleží o tom, proč to dělám. Jestli to dělám, protože tam mám takovýto egíčko, takže já s tím vlastně jako pomůžu a budu to tady mít, jako jsem tady taková jako hezčí, krásnější a dělám to, jako, jo, že tam je vždycky to je o té čistotě úmyslu. Jo, je to o tom, co je zatím, proč to dělám. Jo? Jestli to dělám, protože že to tak opravdu cítím, že mě to dělá radost, že to seberu, a ne, že tam mám zatím, no, tak to jsem někdo naházel a teď já to za to tady teda musím uklízet a teď já budu, když to uklidím, tak vlastně to budu jako krásná, nádherná, oni mě odmění. Ne, takhle to nemůže fungovat. To jsme zase u nějakých ego potřebností a zase si tam cítíme věci, které nejsou úplně pravda a tím zase přispíváme. Takže vždycky je to o té čistotě úmyslu. A umět rozlišovat, což je dneska obrovský téma. Umět rozlišovat, co je pravda a co není pravda, je dneska obrovský téma. A nemůžu umět rozlišovat, co je pravda a co není pravda, pokud nemám uklizeno ve svým hrdle. Protože hrdelní čakra není pouze o komunikaci, ale je to právě o tom umět rozlišovat pravdu. Umět mluvit pravdu. A fakt je to o tom sebevyjádření. Jo, to je tady. A pokud tady nemám uklizíno, ale to musí mít prvotně dole, a pokud tady nemám uklizíno, tak ani nedokážu vnímat, co je pravda. A pak na to, pak se samozřejmě k tomu přidají ty programy, na kterých jedu. A je to jízda, že? A na tom právě tady, na tomto centru jsme velmi manipulovatelní tím, že pokud neumíme tu pravdu rozlišovat, tak furt máme pocit, že si musíme vybrat buď za A nebo za B. A vůbec nemáme takovou tu volnost, svobodu v tom, že taky může být za D a za G a za Bž. A neumíme vůbec vidět ty možnosti, které nám nikdo nepředložil, protože přece máme být buď jenom za A nebo za B. Ale že taky jsou úplně jiné možnosti, pokud já se pustím. Pokud se pustím toho, co mi tady předkládaný, a přestanu to sledovat. A tak zjistím, že to může být všechno ještě úplně jinak a že si nemusím vybírat, že za A nebo za B. A furt si budeme říkat, no ty máš takový názor a ty nemáš pravdu, protože to jako ne. To může být ještě všechno úplně jinak. Tudíž, Martinko, asi míříš tam, jestli se nějak nemýlím, že nemáme poslouchat, co se teďka v nějaký spirituální ezoscéně, v nějakém biznisu nařizuje nebo se ukazuje jako trend. Už ať třeba uklízení, když to je takový jako hezký trend, to za tím stojím, ale když přijmeme opravdu tu naší zodpovědnost, tu svobodu i sebevyjádření toho všeho, tak je to vlastně úplně z naší podstaty, z našeho jádra. A pak už nám nikdo právě nic nařídit nemůže, protože my máme vlastní úhel pohledu na to. Tak, to je přesně o tomhle. A jsem ráda, že to zmiňuješ, no, protože tady je těch proudů a toho všeho, jak to nazvat, velmi mnoho a my se vlastně nemusíme uchylovat ani k jednomu z nich, my můžeme jít toho svoji úplně jedinečnou cestou. A to je právě, zase jsme na začátku toho poslání, že to je o tom, aby jsme byli tou svojí vlastní esencí. A to nejde jinak, než že se pustíme tady všeho toho, co nám tady, co nás, jak nás učili, co do nás nám dali a jak tady funguje to už po generace. A ne, pustme se tady všech těch věcí, protože to nikam nevede. Je to furt jenom takový matení. Je to matení, aby jsme ty věci neuměli vidět a furt, že si musíme z něčeho vybírat. No nemusíme. My si máme vybírat ale z toho, co tam je fakt našeho. A ne to, co nám někdo předkládá. To už bylo všechno. Dělejme to nově, dělejme to tak, jak prostě buďme tím, kým jsme sem přišli být. Stahujme si ty své energie, ty své části, tu svou esenci sem víc a víc. Inkarnujme se sem čím dál víc. To není jako, že jsme se sem nějak inkarnovali s nějakým kouskem, že to je jako celý. Ne. Pojďme.
O tom to je. A pak nemusíme se dívat na ty televize a nějaký ty čistý knihy, protože to přijde všechno. To tam jako je, můžeme o tom diskutovat, je to fajn, ale jsme zase zpátky u toho, rozlišujme. Rozlišujme, co je nám předkládáno. A je to jedno, jestli to je na úrovni spirituality. Což je, myslím si, tady takový ještě neuchopený, co to vlastně spiritualita je. Tam bych, jo, tam jsou ty vrstvy velmi, velmi dneska vidět, že kdo tady jede, kdo čemu věří, abych to lépe řekla. Ale je to i o tom takovým tom, jak to říct, životě v té reálnosti, čemu i v tomhle chceme věřit. Jo, co se nám předkládá a čemu spoustu lidí ještě věří. Jo, a je to jedno, jestli se bavíme o spirituálních věcech nebo o naprosto takových těch, o kterých mluví ve zprávách. Jo. A to je furt jsme zase zpátky u toho. Rozlišujme. A to je tady. Jinudy to nejde. Tak on ten Matrix jenom mění kabáty, že jo, a přizpůsobuje se nějakému vědomí lidstva, ale ty mechanismy, ty manipulace a ty hry jsou na stejným kódovacím, na stejný bázi prostě, jenom se převlíkne do světlejšího kabátku. Jasně, je to prostě o tom, aby jsme si zase vždycky uvědomili, kde jsme ještě lapitelní. O tom celým to je prostě obrovská show. Nádherná obrovská show, která sice zblízka vypadá ty, jo, ale prostě z toho vyššího pohledu je to obrovská show, která nás fakt jako vede k tomu, abychom uměli ty věci fakt konečně vidět a přestali být lapitelní a vlastně tím to celý živili, protože to už vlastně živíme. Živíme jenom tím, čím jsme lapitelní. No, to je tak, bych to řekla. Asi nejlíp. Mně se ještě líbila jedna věta na tvém webu, který je mimochodem martinaselemart.cz, který diváci můžou za chvilinku vidět. A to je věta: nech tě záře tvého srdce kompasem na tvé cestě. Jdeme do období, kde srdce bude mít hlavní slovo. A velmi se na to těším. Není to jednoduchý, to už vidíme teď, že? Ale je to o tom, protože bez toho, abychom to tady měli fakt opravdu otevřený, tak nemůžeme tady žít v té radosti a umět rozlišovat a umět tady tomu celému pomoct a přispívat tomu tím správným způsobem a žít tady to, co spousta z nás vidí a chce vidět a chce žít a proč jsem přišla. Takže to je o tomto, ano. A vlastně je to i o tom, že největší ochrana je i naše vlastní vyzařování. Pak nepotřebujeme se tady vlastně bát a jsme zase zpátky u toho strachu, jo, na co jsme lapitelní. Protože pokud mám otevřeno, ale nemyslím otevřeno ve smyslu, jak tady všechno budu zachraňovat a tak, já myslím jako opravdu v té čistotě, to je velký rozdíl, tak se nemusím bát, protože mám opravdu velkou ochranu. Martinko, já ti chci moc poděkovat za tvůj přínos pro diváky. Úplně, teď jsi mě i dojala, bylo to moc fajn. Je ještě něco, co by si chtěla divákům na závěr sdělit, nebo jim popřát, nebo jim poradit? Určitě bych ráda řekla, že na světě není nic, co nemá řešení. Že se vším se dá nějakým způsobem pohnout, změnit ty věci. A pokud my opravdu upřímně chceme, tak můžeme žít život, který přesahuje všechny naše očekávání, který může být fakt radostný a prospěšný nejen pro nás, ale i pro to všechno. Takže opravdu má všechno nějaké řešení. Moc děkujeme. Přejeme krásný den tobě. I vám, milí diváci, a příště zase na viděnou. Taky děkuju. Nashledanou.